co? No to by se musel, to by se musel snažit trošku jít. Takhle, takhle, jo. OK. Hele. Půlky nemaj jde. Čok, šlápne kapkal a už jde. Vidíš? No jo. Tak, to je ono. Lucko, tak zase přijď, abych šel s tebou na kolo. Koukej ho zvednout, sedni si. Dělej ti, říkám.